Vítejte u dalšího videa. Dneska si s Láďou zahrajeme Bravo Stars. A já se to musím trošku stišit. Láďa už mě pozval. Promiňte, že to musím stišovat, ale... vy byste mě potom neslyšeli. Vidíte, tady mi chybí potom jenom dva ty. Takový ty, já nevím, jak se to teď jmenuje. Ale jdeme... To, nebudu to tady okřicávat a jdeme hrát. Ani už dala rady, já taky. Jo, jsem to já, jsem se představit. Já mám taky hodně videí a dejte tady se moje hodně lajků a nejvíc odběru. Takže dejte mu tam ten zvoneček a ten like, nezapomeňte na like a odběr. A video neutečet. My s Láďou ještě takový youtubeři nejsme, ale chceme se stát youtuberama. Ale promiň, sorry za ty lagy. Ty má někdo obrovzitánský lagy. Máš nějaký lag, jo? A ty? Ne. Jsem úplně mega pomalej. Co mi to seká. A až s někým budeš natáčet, tak s tím tykem. Prostě toho, který mám, teda s tykem. S tykého nemáš. To, který já mám, toho... Barlinu a toho Bula, zkuste to kombo a neprohrajete, zkuste to. Jo, my máme takovýhle kombo a víte, jak je to dobrý, ještě tam nejdem, To furt aktivuju, už to nechci aktivovat, já se taky schovat. Ne, já mám lagy, blbý. Ha, Frank. Jo, půjdem. Pozdrav, necháme. Jsem problém. Jo, nechceme s ním mít problém. Když uvidíte Franka, tak po něm nejdete. Protože Frank ubírá docela dost. Tak jo, ještě máme nás 4 jako. To je ještě nás 4, tyvo. A mohli bychom to už tam mít, už jsou vyfetěni. Jako ještě ne, ale... Pojď! Já jsem tam umřel. Ještě Šelina, já se tam jdu odpálit. Nečekej na mě! Mě to leglo. Taky. Ne, Frank jsem přišel. Tak pojď, Franku. Frank mrtvej. Šelina taky. Ne, já jsem se netrfil. Málo jsem byl v bordu. Pojď, nejdeš po ní. No dobře, další Šelina. Už asi poslední. Ne, není. Ale její kámoš nic nedělá. Ona ještě není mrtvá. Ty jsi umřel a já mám lagy. Yes. Dobře mi. Tak je to kombičko. A může, když jste taky jako by takový dobrý. My jsme tak nejlepší byli třetí, když máme tady to komičko. No, byli jsme nejhorší třetí. A vždycky, když dostanete Bula a tady toho, já teď nevím, jak se jmenuje, a když ho dostanete, tak si to určitě dejte s nějakýma kámošema, hrajte s tím, s nějakýma Čechama, a uvidíte, jak je to mega dobrý. Pro nás je to s Láďou mega dobrý. A s Paper to umím taky líp. Hele, tady je ten. No, jako... Už lagy docela nejsou. Jako hito se mi... A už Alina a ta. Jedu asi tam. Prosa. Já jsem asi zdrhná. A, blbý lagy. Ne, nechci do pojizdu. Ty jsi se odpál. Ne, neodpál. On tě zabil. Stabilitu. Co? Kde? Tam je. Má toho, Gina. Odpal se. Ne, on si mě přitahl. Ale to udělal blbě, protože jsi jako bůlice. Je to na blízko. Ne, já umřu. Jo, ještě, že jsi se rozpavl. Tady je Nita nahoře. Já jsem mrtvej, Nita mě zabije. Tak pojď, Nito. Já jsem mrtvej, zabil mě Colt. Nechoď po ní, jo, zdrhej. Neodpaluj se. Nechoď po nich, jo. Ale se. Půjď, že se právě stalo. Čtvrtý. Co čtvrtý? Minus jeden. Minus jedna. Počkej, jsem tady stih. Hele, vedle nás šestka. Je divný, že máme nějaký vlady. Já nevím, asi teď má... Když to bylo za videa, tak už si dávali automaticky. Vždycky jsme zabili úplně všechny týmy. Jo, co to je za lagy teď?
Já se naštu, až ten mobil rozflákám normálně. Tam už začneme streamovat, to je tu jogi. To co? A když tak, máme úplně na stejný lobby, protože tam to je blbna rozčo. Já bych nebudla, protože to je nám blbna, protože já se to nebudu na stejno. Ne, já se nebudu na stejno. No, já se budu. Já se budu do Apple City. Jdeme se na stejno. Hele, Ládio, půjdeme No, ještě ne, ještě tam nepůjdem. Ještě tam bude nikdo. Hele. Ale on má 5. A Nita. Nita umře. No, dobře. Já jsem ji zabil. Ona se jmenovala Kerem. Nebo Krkem, já ne. Tak tomu zbylo 5 hápek. Já jsem vypoužil na ní 100 schopnu za toho. Hele, už poslední, ale ty jsou kde? Tam. Jo, tam jsou. Už, aha, oni mají málo, my máme 7. No to udělali mega blbě. Já ho zabiju. No asi ne. Jo, zabiju. Je mrtvej. Ale tam toho dáme. Dobře. To nemohu dát. My jsme měli 8. Minus 1, plus 2. Já plus 2. Já jsem dostal plus 60, takže mám 6, ale schválně co dostanu z té 6. Kámo, takový. Já už jsem dlouho nedostal Bravlera. Taky žádnýho jsem nedostal. 17 coinů. Já nechci. Já ho mám, že jo? Já dneska z mega čestky jsem dostala Daryla. Kam to budu? Z mega chest. Jsem zapomněl toho peníze. Utratil za to, kolik jsem za to utratil? 259 za to utratil. Mám ještě na jednu čest. Já za chvíli dostanu Big Box za 1600 pohárků. A já dostanu za Coco Box. Ne, no jo. Láďa má, já vám ukážu, kolik má Láďa toho trofej. Vidíte, má tady 2142. A my jsme se připojili. Jestli chcete hrát s náma, tak si pojďte s náma zahrát. Tam vidíte vlevo pod tím. Vidíte to. Server. Tam jsem vám to ukáže. Takhle. No, tady. A jsme tam vlevo takový něco. A my si můžeme udělat i svůj klub. Uděláme si svůj. A když si uděláme ten svůj klub, tak vás tak, pozveme. No, jestli chcete s námi teda, připojte se na nás, tak já se jdu odpojit a jdu udělat náš klub. Takže náš klub se bude jmenovat třeba Islamic Army. Ne. Víš co, prostě? Já už se čekám. Počkej. Já to zatím napíšu a hned se vám ozvu. Tak zatím čus. Tak, jsme zase tady. Můžete se kouknout na náš klub. Já jsem ho zatím ještě neuložil. Zatím vám dám na to pár sekund, třeba 15 sekund. A zatím si to můžete prohlídnout. Tak už těch 15 sekund. Nebo nemusíte jede 15 sekund a teď. Můžete si to vidět a můžete to. Prostě to video si můžete stopnout a napsat si to. Tak už můžeme krátnout. A teď vidíte tam tady vlevo. Všechno si přečtěte a Láďa už se na ně může připojit. Takže kaktus. Bum, a jsme tam. Jo. Maďa je lepší, ale já jsem zase kapitán toho klubu. Takže... Můžete se nás připojit, ne? Vidíte, já mám pár kámošů, a kteří jsou zatím připojení. Ještě tady jsou.
Tady ten, jo, vlastně bude se mnou. Jinakže... A kde je Damon? Já mám kamoši, který se jmenuje Damon? Ty jsi ho poslal. Není to Luka, teda Adam. Já mám taky Damona. Adam to není, protože oni se spektagujou. Danny a Damon spektagujou. Tady má někdo 3400 pohárků. To by Adam nebyl. Dáme asi ty duo showdown. Dáme tam ten rady a dáme se vrhnout na ně. Doufám, že už se to nebude lagovat. A tam jste měli náš klub, tak se nás přihlašte a my se s vámi dáme pár duo a trio. Pár těch duo. A zase jsou lagy. Ty máš lagy, já ne. Já teda jo. Jestli jako, že já jsem pomalej. Takovej pomalej. Jo, to vidím, no, jaký máš lagy. Už ne. Ne, já ji než... A ani toho kotovýho. Pomalením v mega rank. Jsem mrtvej. Kamo... Ne, zdrhej. Ty bude si dělat dobře Piper. Piper. Tak uvidíte, počkej, já si dám za Piper. Uvidíte, jak to mi dobře hrát s Piper. A já si dám Broka asi. Nebo ne. Já nevím. S Brokem taky docela jde. A... Napište do komentářů, až tu dám, no. To si mám vzít jako další, ale. Když tak nevíte, když co to je, tak tady to máte vlevo dole u těch postaviček. To máte napsané, tady je třeba. Tady je Spike, Crow, Leon, Mortis, Tara, Jean. Hele, do dalšího videa mi vyberte. Bamka, Frank, do dalšího baby. Videa vybrat. Půj. Paper, Mortise a nebo Jeana. Tady ty tři můžete vybrat. Nebo Penny ještě. A nebo, no, Karla ne. Karla ne. Jo, i Karla. Nebo Darila. Darila. No, to bude Darila. Vyberte mi a napište to do komentářů, já to přečtu. A do dalšího videa půjdeme, no, do dalšího videa půjdu mít toho a půjdu to hrát. Bude to mít video mít asi 15 minut. A ne jako tady to, ale to další. A no, a já si vezmu toho. To paper a nebo si spustí do hry, no. A vyberte i mě, jako jak chcete, vyberte i mě, bravlera. Já vám ukážu všechny bravlery, který mi můžete vybrat. Takže můžete mi vybrat Rosu, Barleye, Jesse a Colta. Tak to tam napište dolů do komentářů a my jdeme do hry. Prostě vyberte, co všechno, co tam všechno měl. No vlastně, já se ještě musím vybrat Bravlera. Chci vybrat tady toho. Já nemám jenom 10 dolarů. Já ne, já jich mám 9. Mně chybí... Já ne, ty jich máš víc, kolik jich máš? Já mám hodně. Já jich mám 9. Mně chybí už jenom 10. Už jich jenom chybí 10. Takže ty jich máš... Kolik? Jo, 17. To je dost. Ne. Jo. Máš jich 17. 19. 17. Protože ty v tom... 17 jich máš. No, takže mi chybí už jenom 8. 8 ne, 10. Ale tam ty dva jsou v... Ještě to, no, patopásu. No, my už tady nebudeme okecávat a jdeme hrát. No, jdeme jo. Tak to nepokazuje, někdo nejde hned ke mně ze začátku jako do blokády. Takže na dálku je. Jsme obavno na to? My už máme s Láďou tak 3 nebo 4 komba. Ne, ty jsi mě tam opálil. Co? Hele, Mortis, je tady Mortis. Ale který asi umře. Ne, tady je ten Jean, já jsem mrtvej. Nechoď na něj. Ne, já jsem chtěl na Mortise. Já toho Mortise možná dáš. Ten Mortis zdrhá. Kam to udělal dobře? Hrozně dobře. No, umřeli jsme jako štůrku. Já dostal, já minus jedno. A jestli chcete vidět naše, jakoby, že ty, jména, modrý a takový, tak
tady si můžete vybrat, jak chcete. Já si teda dám teď zelenou třeba. A tady si můžete vybrat jakýho. Teď mi vyberte Dynamite, El Prima, nebo Daryl. Vyber mi se tím takovým přesně. Já nevím, jak se třeba El Primo. No, jako El Primo, jako... No. Jako když umře, tak dostane jako minus 4. Ale El Primo. Jako když dostane El, jako... Jako pojem pát, jak dostane minus 5. Protože je jako dále hodně vylepšené. El Primo se zrodila, teda... Rosa se zrodila s El Primo. El Primo tady byl dřív, nebo obráceně, já nevím. Ale prostě to tak nějak bylo, že El Primo, no na YouTube byl El Primo, který učil tady tu Rosu. A ta Rosa, no prostě jakoby, že bouchala do toho kaktusu a píchalo jí to. Tak ten El Primo jí dal... rukavice, takový ty, kaktusový. A ona bouchla a všichni koukali, i Leon, i ten král. No, nebudem to okecávat, ale ta, prostě ta Rosa je úplně stejná jako El Primo, takže... Akorát, že El Primo ubírá víc a má víc HP. Když dostanete třeba Rosu, chcete El Primo, bude úplně stejné, že... A když třeba dostanete El Primo, Myslím, že El Primo, tak až chcete Rosu, tak je to úplně jedno, ale. Takže jako... A kombo je taky tak. Dynamite a... Ten robotek s tím pěkně. A Barley. A já vám ještě něco ukážu. Půjdu do shopu. A napíšete mi do komentářů, co chcete, abych koupil. Buď Big Box, Titan, anebo Mega Box. Protože já už mám 25 toho gemu. Já jich mám 64. No, protože Láďa si furt kupuje za peníze. Ale já jich měl 54, takže teďka by jsem jen 54. A nebo buď bych řekl, buď tátovi, aby táto by prostě dal peníze a on by mu to koupil, jako ne, že mu to koupí, to ne, to by neudělal sám, protože on má hodně peněz, takže příštím videu, ale někdy v tom videu uvidíte opening, takže budeme otevírat prostě česky. Uděláme si hrozně moc čestek, třeba 5 čestek a budeme otevírat. To byla nový zeštět. Takže asi natočíme video jako na samovo, ale já půjdu jako taky otevírat video a pak třeba něco dostanu a já vám to ukážu jako do videa. Tak jako dobrý, no a já budu říkat, co dostávám a co bude dostávat sám. Jestli nevíte můj kanál na YouTubeku, tak vám ho teď řeknu, jmenuji se z velký O, MG, jako to už je O, je veliký, a potom už je všechno malý, O, MG, a potom velký O zase, a OK, a K taky malý. A jestli chcete psát to víc, tak si tam napište ještě FC. No a my už jdeme hrát a než tam bude 23 nebo 20, 21, tak budeme už to ukončit. Dneska jsme hráli hodně dlouho, takže 20 minut natáčení. My vždycky natáčíme asi 20 minut a pak vždycky za týden děláme nový video. No to je tak vždycky. Už dlouho jsme nenatáčeli nějaký. Už dlouho ne. I vlastně já natáčel jako. A jestli chcete, tak mi napište do komentářů, abych natáčel live. A jestli chcete vědět můj kanál, tak můj kanál se jmenuje Jana Surmajová. Protože Láďa musí mít přesto ty účet. Jako můj máme. Takže jako Jana Surmajová. Tak
Mě to se na můj kanál, já jsem taky natáčel. Kdyby nebyly blbý lagy, tak už všichni umřou. A tam na tom kanálu vidíte, že strapní česky jsem dostal Mortise. Jo, a jestli nevíte, co to je TikTok, jděte tam. Hele, no, zabil jsem. Ne, normálně nikdo vyžral. Ukončíme snad tady tu hru a půjdeme už to hrát. To je jakoby, že to ukončit. Umře, ne Karl, malém Karl umře. Já jsem si tady pěkně dal Paltruma. No já jsem mrtvej, protože na mě šla Paper a ta Rosa. Jo, tak teď jsou mladí, po mě jde Paper. To by se to... Kuomu, ta Rosa má hrozně moc toho. Jo, ty jsi zabil Paper. Já vím. Tam je další Paper, to je skvělé. Tak já zabiju dalšího. Ale já si jadu pro ty. Já zabiju tak další. Jak zdrhá a to má víc než já. To je další a... Paper. No, vlastně tady to další Paper. Vy nesmíte vždycky, když jde někdo po vás. Tak já jdu jako po dvou a... Prostě Paper. Vždycky, když jde někdo po vás, tak to, tak musíte vždycky to držet a potom to na něj hodit. Protože jinak ho netrefíte. Kdybyste mačkali, tak to trefíte furt za něj. Jinak to by jinak nešlo. Ne, ne. Je, to můžeme dát, to můžeme dát. On je tady jeden. A už ne, no. Ale když je třeba u vás blízko, tak to jakoby že to ne. Jako no, aspoň druhý. Já jsem umřel, protože byste ukázal to. A my to ukončíme. A se vrátíme do toho. Ale dostal jsem pokrát. Ještě mám 200x. Takže nic dneska za úplně nic nebylo, ale to normální. Třeba pozítří s Láďou natočíme opening. A nebo klidně... Než tohleto video postříháme a... Tak jdeme. No asi za 5 dní asi děláme tohle. Nový video, a nebo zítře. Nevím, třeba to napříme hned zajtra. No. Napište do komentáře. A to je to hodně. Takže já bych to komentoval, co bys tam měl, no. Když to přečteme a do dalšího videa se to udělám. A jestli myslíte, že třeba už to video tohle třeba už udělali, tak jestli prostě... My uděláme video, až vy něco napíšete do komentáře. A se tam půjde 10 komentářů a pak začneme natáčet, no. Takže dávejte tam. A pište, dokud tam nepojde nějaký jediný komentář, nenatočíme video z Brawl Stars. Takže dávajte tam ty lajky, odběry a pište do komentářů. Tak zatím. Bye bye. Zdar.